Majáles je každoroční festival, kde se sejdou studenti z celé Moravy, aby si užili vystoupení svých nejoblíbenějších kapel a přivítali příchod jara. Majáles volí i krále a královnu, a to z největších brněnských univerzit. Monika Latýnová a Honza Cezar letos reprezentují Masarykovu univerzitu jako Cleo a Cezar. Takže se znáte vlastně semestr. A co teď teda za tu dobu můžeš říct o Cezarovi? Radši nic, prosím. Že se nebojí říct, co si myslí. A je poznat, že pochází z Ostravy. Každý to zatím poznal, koho jsme potkali. Hlavně z toho, jak mluví teda. A jinak je to asi fajn člověk. A je to dobře, že se nebojí říct, co si myslí? Jo, určitě. A co ty bys řekl o Cleo? Jak jsem ji poznal, tak jsem zjistil, že je to holka, se kterou je sranda. Rozhodně se ničeho nebojí, což mě vyhovuje, protože já jsem takový trošičku svedaz, že jdu do všeho po hlavě. Ona mě v tom podporuje, takže já jsem spokojený. Proč jste si vybrali vůbec zrovna tyhle přezdívky? Protože já se příjmením jmenuji Cezar a bylo to asi jako nejjednodušší spojení. Takže ty jsi podřídil. No, když jsme měli první schůzku, tak Hanis si vlastně musel vybrat, jestli bude Honza anebo Cezar. A když jsme řekli, že Cezar, tak k Cezarovi Kleopatra. A víte, jak skončili Cezar a Kleopatra? Narážíme něco? Ne, tak se ptám. No, ty jsi psala na těch stránkách Majálesu, já nevím, jestli to psal tvůj PR manažer nebo ty, ale je tam napsáno, že jsi narodil v Havířově a od té doby tam jich chlastáš. Takže máš nějaký problémy s alkoholem, nebo jak ne, to rozhodně ne. Jako, já si rád vypiju s kamarády, ale že by jsem s tím měl nějaký problém, nebo že by jsem to k životu potřeboval, to se rozhodně říct nedá. Já bych řekl, že pijeme stejně jako ostatní vysokoškoláci. Ať už jdeme na to dříve zmiňované pivo, nebo prostě si sednout, popovídat si, chodíme spolu sportovat, různé výlety. Prostě ti kamarádi k tomu životu patří, já nevím, co bych bez nich dělal, prostě bych se asi unudil. A co děláte za sport? Tak já, jako jsem hrál volejbal, tak vesměs ten, nebo si chodíme zakopat. Jsme vzali inspiraci, jako teď, jak vysílají tu vesnickou ligu, tak zjišťujeme, že hrajeme lípe jak ti kluci. Bude to nějak pokračovat? Ten fotbal? No. Doufám, že ne. Největší výzva, no, momentálně dostudovat. Až dostuduješ, co bys chtěla dělat? Co bych chtěla dělat? No, asi zatím bych chtěla zůstat v oboru. Studuju finance a právo, takže ať už v nějaké bance nebo v nějaké podobné instituci. Takže asi něco takového. Případně, kdyby byla možnost nějakých zahraničních pracovních cest. Něco takového. A co to všechno obnáší, teda ta příprava na Majáles a tak? Ať už je to prostě schánění těch hlasů, tak tam musíme mít vystoupení. Nějakým způsobem se musíme prezentovat, točíme různé videa, kde se prostě propagujeme v podstatě. Já jakožto král v podstatě musím mít vymyšlený nějaký projekt, který tež musím dále propagovat, snažit se ho časem realizovat, ale to záleží. Ta realizace hodně teď na tom, jestli vyhraju nebo ne, protože když to nevyhraju, tak to bude samozřejmě horší, nebude tam ta podpora vlastně města Brna. A tak o čem to je teda ten váš projekt? Ten Student Hub by v podstatě měl být prostor, kde by se potkávali všichni studenti z Brna bez ohledu na to, z jaké jsou univerzity. Ať už jsme to prostě my za Masarnu, Mendelka, VUTčko, VFU, Univerzita obrany klidně, to je jedno. Takže tam se budeme setkávat, budou tam různé workshopy, přednášky a jako jeden z hlavních cílů, že by jsme tam zprostředkovali nabídku práce. Že by tam chodili prostě zaměstnavatele s tím, že řekne, já nevím, nějaká firma XY potřebuje dva ekonomy, jednoho právníka, kdo má zájem. A ti lidi, jelikož by tam chodili, tak by mohli tímto způsobem získat zajímavé zkušenosti, případně pracovní pozici. Takže ty workshopy a přednášky by dělali ti zaměstnavatele? Ano. Myslím, že ať jsme to my, nebo ať jsou to prostě kandidáti z jiných univerzit, každý do toho dává strašně jako velký kus sebe, hodně času svého. Každý chce samozřejmě vyhrát a v případě, že bychom vyhráli buď já nebo tady Monča, myslím, že bychom slavili jako ten úspěch oba dva a ten pocit, že prostě to stálo za to.
Já myslím, že by to byl velký průlom, kdyby aspoň v jedné kategorii zvítězila Masarykova univerzita. A rozhodně, ano, bylo by to jako potěšující, že by se ta práce vyplatila. Jinak jsou tam asi nějaké hmotné ceny, král asi víc by něco dostal, ale tak kvůli tomu to asi neděláme, ani nevíme, co tam vlastně. A proč by lidi měli volit zrovna vás? Proč musíte vyhrát zrovna vy? My nemusíme vyhrát. Ale to je špatné naladění, to nepůjde. Ne, my nemusíme vyhrát, samozřejmě by to bylo fajn, ale prostě už já sám za sebe můžu říct, že já už jsem teďka v podstatě svůj osobní vítěz, protože tu srandu, ty lidi, co jsem potkal, zkušenosti v nezaplacení. Takže kdyby jsem nevyhrál, nejsem tak zklamaný, jako v případě, že by jsem do toho nešel. A proč by nás měli volit? No tak, jako když jsou z Masarykovy univerzity, tak protože prostě jsme jedni z nich, když to tak řeknu. Z pocitu solidarity, ne protože jste lepší. Ne z pocitu solidarity, ale tak jsme jeden tým, tak prostě pojďme to ukázat. Přesně, tak já si myslím, že lidi by neměli hlasovat pro nás, jako pro dva lidi, ale pro Masarykovu univerzitu. A myslím, že hodně lidí k tomu má nějaký vztah, když tady studuje, a byli by rádi, kdyby jsme se mohli takto ukázat. A ukázat, že jsme vlastně ta největší univerzita v Brně. Asi pro všechny, kdo se na tady toto dívají, tak by se mi chtěl vyzvat či požádat o to, aby teda podpořili tu svoji univerzitu. Předpokládám, že se na to budou asi dívat nejvíce lidi z Masaryčky. Tak ať pro nás hlasují na jako cleo@cezar.vin, tam se prokliknou a ať nás podpoří a jdeme si za tím společným cílem. Já bych asi ještě chtěla taky vyzvat studenty MUNI, aby se připojili k nám do Majálesového průvodu, který je vlastně dopoledne před Majálesem na Svobodějáku sekácí Majka, která je tam vlastně celý ten Majálesový měsíc, a pak se jde společným průvodem s alegorickým vozem na výstaviště a bude to velké. Mimo jiné to bude velké kvůli toho, že letos je to novinka. Minulý rok snačila jedna skupina, to měly být Horky že svíže v tom průvodu. Letos si každá univerzita losovala svoji skupinu a my jsme si úspěšně vylosovali Rybičky 48, takže to bude celkem solidní. Dát svůj hlas Cleo a Cezarovi můžete na oficiálních stránkách Majálesu. Získejme společně korunu pro Masarykovu univerzitu.